Zvládli byste projet správně křižovatkou řízenou policistou? Víte, co pro řidiče znamená pokyn vztyčené paže se směrovkou? Říká vám něco termín trojstranná uzávěra? I v Brně proběhlo krajské kolo soutěže dopravních policistů. V Rušné křižovatce nedaleko fakultní nemocnice Brno Bohunice se utkali nejlepší jihomoravští regulovčíci. Těžký boj to byl však i pro některé řidiče, jež si museli osvěžit vědomosti z autoškoly.